Ahoj, tady Dája. Já vás vítám u svého povídání a dneska mám pro vás něco zase z odvětví astrálního cestování. A dneska si vlastně řekneme, co je to astrální tělo. Protože to astrální tělo, ono je důležité vědět, co to je, nejen s ohledem na astrální cestování, ale pokud se budete zajímat o jakoby výuku magie, čarodějnictví, tak vlastně byste měli vědět, co je to právě ten astrál a astrální tělo. Takže astrální tělo je vlastně kopií našeho fyzického těla, ve kterým žijeme. A akorát, že je prostě z velmi jemné hmoty, když si to představíte. Je to prostě velmi řídké tělo, je to vlastně taková kopie prostě fyzického protějšku. Vlastně běžně se mu také říká třeba éterický dvojník. To astrální tělo má třeba milionkrát menší hustotu než právě to fyzické tělo. A když astrálně vycestujeme, tak vlastně využíváme právě toho našeho dvojníka, když to tak řeknu, a vlastně vystoupíme z toho svého fyzického těla, vystoupíme prostě tím astrálním tělem. Ve svém astrálním těle vlastně vidíme vlastně všechno jako v tom fyzickém. Tam se liší akorát třeba potom ta chůze, ono je to trošku, jako když vystoupíte poprvé z těla, tak je to samozřejmě nezvyk, protože vy jste prostě jako člověk, jako duše, nebo prostě jako to jste zvyklí na to hmotné tělo. A najednou vy nevážíte vůbec nic, a hejbete vlastně něčím, co je vlastně jenom jakoby obal nebo taková schránka. Jo, není to prostě na té fyzické bázi, takže se to trošičku těší. Vlastně ne, v tu chvíli byste jako neměli pocitovat vlastně žádné nemoce, žádné bolesti, ale to zase není úplně tak to. Já jsem psala článek o duchách a tam jsem vlastně říkala, že i duch může trpět jistou jakoby fantomovou nemocí. Fantomová nemoc je třeba, když někdo přijde o nějakou končetinu a vlastně ona ho třeba prostě bolí, i když tu nohu nemá, tak i ten duch prostě může nějakým způsobem pociťovat jako bolest, nebo duch se může i bát, jo, ale to je víc v tom mým článku. Takže jsme si řekli, že astrální tělo je vlastně váš takový jako eterický dvojník, kterým právě můžete jít do toho prostoru. V této podobě vlastně v tady té podobě vlastně se setkáváte jakoby se smrtí. Je to ten pojem to OBE, jakoby zážitek blízké smrti. No a když se vlastně vydáte na astrální cestu, tak to naše astrální tělo se odděluje od toho fyzického aurou v místě mezi očima. Což je ten pojem třetí oko, určitě jste to už slyšeli, já jsem o tom hodně mluvila ve svých videích různých. A to třetí oko vlastně sídlí v prostoru mezi prostě našima očima, v tom bodě prostě, jak si třeba hindové dělají takovou tou červenou tečku, tak to je přesně ono, tak tam sídlí prostě to třetí oko. Takže tím vlastně jakoby vidíte. Tak, teď jsem se ztratila ze svých poznámek. Vlastně vystupujete teda tím třetím okem a vracíte se většinou zátylkem, právě ze zadu se vracíte. A u některých lidí se vlastně astrální tělo třeba zvedá přímo z fyzického, stejným způsobem se i navrací. Takže to je třeba, že to tělo se hodně vrátí zpátky, jako když se jde třeba zpátky lehnout, jo? A vrátí se prostě do té polohy. A nebo někomu se to prostě vrátí, jak jsem říkala, tím zátylkem vystoupí třetím okem a vrací se zátylkem. Já, když jsem třeba začínala astrálně cestovat, což už je, jako ty moje začátky byly už jako hodně, hodně dlouho, to je možná tak 5-6 let zpátky určitě, na lidí,
Tak vlastně mně se podařily obě ty varianty, kdy jsem vlastně vystoupila z těla jak jakoby v podstatě z ležícího, že vlastně se jako odkutálíte z toho těla. A nebo vlastně i tím třetím okem, což je potom takový lanko, že se chytnete takovýho lanka nebo směřujete za takovou, za takovým lankem. To vám ještě potom řeknu v postupech, jak vystoupit z těla, tak tam se k tady tomu pojmu dostaneme. A vracela jsem se, já jsem se teda vracela i přes zátylek, i přes to vrácení přímo jako do těla. Ale když jsem se vracela třeba zpátky do toho fyzického těla, tak to není úplně příjemný. A jen jak bych vám to popsala, je to úplně jako kdyby bylo zemětřesení prostě. Úplně, já jsem to úplně přesně pak viděla, ježišmajra, už zase prostě to, jo, prostě máte pocit, že se chvěje úplně půda pod nohama. Je to takový jako nestandardní pocit, než se prostě ukotvíte do toho těla. A já fakt jsem dneska myslela, že snad jakoby je zemětřesení. Nevím, jak to měl třeba někdo jiný, kdo astrálně cestoval, potom se vracel do těla, ale já to měla úplně prostě takhle hrozný. Já jsem pocit, že se mnou hejbe celý svět. Takže astrální tělo je teda v podstatě éterický dvojník. Je to tělo, které má velmi lehkou prostě substanci. Takže tohle by bylo všechno a v příštím videu si řekneme právě něco o té stříbrné šňůře. No a pak mám pro vás ještě jakoby jak teda vystoupit přímo z toho těla, aby se vám to podařilo. A potom ještě v tady té sérii videí pro vás chci natočit, namluvit nějaké povídání o tom, co vlastně můžete jakoby dělat v tom astrálu, nebo prostě co dělat, když jakoby vystoupíte z toho těla. Protože jako dobrý, tak se jako naučíte teda vystoupit z toho těla, no ale teď jakoby co teď, jo? Jako kde se prostě ocitnete a co budete jakoby dělat. Takže já vám to vždycky budu vyprávět jakoby ze svého pohledu, jo? Protože nemůžu mluvit za někoho jiného. Já vám můžu říct jenom jakoby svůj zážitek, svoje jakoby nějaké poznatky, které jsem při těch astrálních cestováních měla. Některé byly jako příjemné a některé nebyly příjemné vůbec. Ale postupem času, když prostě jakoby hodíte ten strach za hlavu, tak vlastně zjistíte, že se vám vlastně jakoby nemůže nic stát, jo? Protože do toho těla se vždycky vrátíte. I když jste někdy četli možná někde, jako že se nemůžete vrátit z toho astrálního cestování, tak já neříkám, že to není pravda, ale to byste museli se úplně někam tak hrozně moc zatovlat do nějakých sfér astrálních, kde by to jako nebylo možný, kdybyste jako někde zůstali a to úplně není jako zase tak jednoduché, byste tam zůstali. Takže říkám jako, pokud někdo chce astrálně cestovat a chce si to vyzkoušet, tak jako neříkám, že to je úplně bez rizika, vždycky jako riziko někde v něčem máte, to byste nemohli meditovat, nemohli byste vlastně vůbec nic. Takže tak, já tady to video ukončím a jestli se vám moje videa a moje povídání líbí třeba na tady to téma nebo na jiné témata, které já natáčím, tak určitě budu moc ráda za jakoukoliv podporu, můžete mi dát like, odběr kanálu nebo mi napsat nějaký komentář a tak. Takže mějte se krásně a my se uvidíme příště u dalšího videa. Ahoj!
Thank you.